Abych neotravoval jenom s fotkama, tak jsem se rozhodl, že dneska vám představím takový krátký videa z naší bitvy. Ten týden už máme 3. bitvu, takže se snažíme hrát se 4D. A teď krásně vidíte, máme novou podložku pro město, takže budeme dobývat město. Máme armády na 1000 bodů. Tady máme americkou armádu. Máme k němu udělan takovýhle pěkný cedulky, aby na tom videu byl aspoň nějaký přehled, kde se co děje, kdo to je. Tak v rychlosti americký velitel, to jsem jasný já, takže americký velitel je Sherry. Pak tady máme jeden minomet, střední minomet, sniper tým, M10, M3 half track, vedle je plamenometný tým, ranger tým a dvě pěchotní družstva. Tak, německá strana nasazuje taky svoji elitu. Vrchní velitel je kdo jiný než sám Adolf. A tady potom máme jedny granátníky, tady jsou druhý granátníci a tady je elitní jednotka SS, která v poslední bitvě zničila 3 americké jednotky bez vlastní ztráty. Zatím nedodělaný německý střední minomet, sniper tým taky nedodělaný, obávaná motorka se sajtnou a s kulometem. Tady máme hrdinu všech posledních bitev, jeden z velitelů, který už má jméno, to je Kurt Buffnagel, protože ve 2 předchozích bitvách mu ten tank vždycky vybouchnul. A tady německý transportér. Jak vidíte, bojiště zatím není ještě úplně dodělaný. Máme málo baráků, takže některý nám nahrazují papírový kopie trosek. Ale to všechno přijde na to, že máme hru teprve 2 měsíce. Ukážu vám bojiště ještě z druhé strany. Tak, a to si myslím, že pro seznámení s bojištěm a armádama by zatím stačilo. A po prvním kole vám ukážeme další report, jak si jednotkám daří a jak úspěšně postupujou. Tak doufám, že se vám to aspoň trochu bude líbit, tak se mějte hezky a čau.